Zdení, že máme tu definici podprostoru z minulého videa. Ještě jednou si ji připomeňme, pokud máme nějaký vektorový prostor V nad tělesem K, a pokud máme nějakou podmnožinu toho vektorového prostoru, tak tato podmnožina je podprostorem toho vektorového prostoru V, pokud platí dvě věci. První věc je, že pro libovolné dva vektory z té naší množiny U musí být i součet uvnitř té množiny. No a pro libovolný vektor z té množiny a pro libovolný skalár z toho našeho tělesa platí, že ten násobek je znovu v té naší množině. Tak teďka máme tohle zadání. Zjistěte, jestli jsou množiny U1, U2 a U3 vektorovým podprostorem vektorového prostoru R na druhou nad tělesem reálných čísel. Tedy máme ten prostor tu celou rovinu, tedy prostor R na druhou, a máme tady těleso těch reálných čísel, a pak máme zadané ty množiny, máme zjistit, jestli jsou podprostorem. Tak ta první množina jsou to dvojice reálných čísel, tedy uspořádaná dvojice, což znamená jenom, že tohle jsou vektory dvojsložkové x je první složka, y je druhá složka, no a tuhle rovnost musí splňovat ty jednotlivé složky. Tak jak bychom zjistili, jestli tato množina je vektorovým podprostorem? Tak abychom to zjistili, tak si můžeme pomoci mnoha způsoby. Jeden z těch způsobů je, že si to představíme skutečně v rovině. Tedy pro nás ta rovnost 2x minus 3y rovná se 0, Může reprezentovat tu obecnou rovnici přímky. No a jak tím pádem, když vidím, že je to přímka, tak jakým způsobem bych zjistil, o které vektory se v té naší rovně jedná, tak můžu to vykreslit. Pokud je to přímka, stačí mi dva body na to, abych tu přímku přesně určil. Tak pokud za uh, x dosadím nulu i za y dosadím nulu, tak mám rovnici 0 rovná se 0. Tak to je jeden bod, který je zde. No a pokud bych za y například dosadil dvojku, tedy y je 2, tak kolik bude x? Tak mám 2x minus 3 2 je 6, tedy 2x minus 6 rovná se 0, takže 2x rovná se 6, tedy x rovná se 3. Takže 1, 2, 3, tohle je můj další bod. Tím jsem přesně určil tuhle přímku. Co to pro mě znamená? Že všechny ty vektory, Respektive ty jednotlivé souřadnice těch vektorů jsou ty body, které jsou na téhle přímce, ta rovnost, kterou musí splňovat. Což znamená, že tohle jsou všechny naše vektory. Že bych takhle vzal všechny ty šipky, které jsou na téhle přímce, samozřejmě které jdou i na druhou stranu, s tím, že tady samozřejmě i ten nulový vektor. Takže tohle jsou všechny ty naše vektory. A teďka tvoří ten vektorový podprostor? Tak, aby tvořili ten vektorový podprostor, tak musí platit dvě věci. Pro libovolné dva vektory, pokud je sečtu, zůstanu znovu v té stejné množině. Tedy pokud je tohle ta moje množina u1, tak očividně je určená touhle přímkou, tedy pro ty všechny vektory na té přímce platí, že když ty dva vektory sečtu dohromady, tedy vezmu třeba tento vektor a k němu tento vektor, tak ty vektory v podstatě jenom natahuju, protože k téhle šipce, která je zde, přidám ještě tuto šipku, tedy přidal bych ji v podstatě zde. Protože pokud mám dva vektory, které ukazují stejným směrem, tak když je sčítám, tak dostanu znovu vektor, který je o trochu delší a ukazuje tím stejným směrem. Takže ta první podmínka určitě bude platit. A co ta druhá podmínka? Tak pro libovolný vektor tam musí být i ten jeho násobek. Tak jelikož se jedná o tuto přímku, tedy o vektory, které jsou na téhle přímce, respektive jejich konečné body jsou na té přímce, tak, s tím, že ty vektory jsou všechny v tom počátku a jejich koncové body leží na té přímce, to je to, co chci říct. To je to, co znamená ta naše podmínka. Tak, jelikož když vezmu tenhle vektor a vynásobím ho třeba dvojkou, dostanu dvakrát větší vektor, ale budu znovu na té stejné přímce, to stejné platí dál a dál a dál pro ty libovolné vektory. Stejně tak, když za ačko zvolím nulu, dostanu nulový vektor a nulový vektor samozřejmě je na téhle přímce, Což znamená, že ano, i ta druhá podmínka platí. Tedy v tomhle případě by se dalo říct, ano, vše je splněno. Tohle by byla ta geometrická argumentace. Same, samozřejmě bychom mohli a spíše měli provést tu skutečnou argumentaci pomocí toho výpočtu. Ale ta bude trošku složitější, tak já tu argumentaci pro ty jednotlivé množiny, respektive pro ty, pro které to platí samozřejmě, já tu argumentaci dám do řešených příkladů. Takže jak bychom přesně řešili početně to, že ty dvě podmínky platí, tedy my si musíme vzít libovolný vektor U a libovolný vektor V, sečíst je a ukázat, že tam leží, to stejné platí i pro ty násobky, tak jak bychom to ukázali početně, dám do těch řešených příkladů. Ale tohle by mohla být ta geometrická argumentace. Tedy, že když sčítám ty dva vektory na stejné přímce, tedy ty vektory, které ukazují stejným směrem, tak v podstatě jenom natahuju ten vektor. Jelikož natahuje ten, ten vektor, tak ten vektor stále zůstává na stejné přímce, tedy ukazuje stejným směrem. Tedy já třeba nemám žádnou šanci, jak ty vektory sčítat a dostat se mimo tu přímku, tedy že by ten koncový bod ležel někde mimo, abych dostal vektor, který tam není. To se nemůže stát jav, já. já stále dostávám ty vektory, které mají koncové body na té přímce. No, a to stejné by platilo pro ten násobek, úplně stejná argumentace. Takže víme, že pro první ano platí, je to vektorovým podprostorem. Co to druhé? Tak tady máme teďka rovnici 2x minus 3y rovná se 4. Tak tohle byla ta naše U1. To nechám takto. Teďka bychom měli tu naši U2. Tak znovu zkusme si nakreslit, kde budou ležet ty koncové body těch našich vektorů. Takže zase budu potřebovat dva body. Tak třeba za y si zvolím nulu, pokud y je 0, tak dostanu rovnici 2x rovná se 4, tedy x rovná se 2, jelikož se znovu jedná o rovnici přímky, obecná rovnice přímky, víme z analytické geometrie, tak jeden bod je 2 a 0, tedy 2 na ose x, 0 na ose y, takže tohle je jeden můj bod. No a tak zkusme tu druhou možnost, tedy za x zvolíme nulu tak potom dostanu minus 3y rovná se 4, tedy y rovná se minus 4 třetiny. Takže kdyby tady byla minus jednička, tak minus 4 třetiny budou někde zde. Takže řekněme, že je to bod zhruba zde. No a teďka bych vytvořil tu přímku, tak budu se snažit se trefit. Tak já nejdřív spojím ty body, protáhnu a tady sem. Takže rovnice, která je zde, udává geometricky tuto přímku. Dobře, tak to je ten náš prostor U2. To ale znamená, že ty vektory, které mám v téhle množině, jsou všechny vektory, které začínají v tom počátku a jejich koncový bod leží na té přímce. Tedy je to tenhle vektor, nebo tenhle vektor, nebo tenhle vektor, nebo tenhle vektor. Tenhle vektor. Tedy všechny tyto vektory. Tohle je ta moje množina. Všechny ty vektory, které začínají v počátku a koncové body jsou na té přímce. Tedy ty šipky směřují sem. Tak, bude to pod prostorem nebo ne? Tak jedna věc je, že my můžeme použít úplně lehkou argumentaci v tomhle případě, vzhledem k tomu, jak je ten, jak je ten prostor zvolený. Ty rychlejší z vás už si asi zřejmě všimli, párkrát jsem na to narážel. My musíme v tom axiomu jednom z těch axiomů platí, že tam existuje ten nulový vektor, který když sečtu s libovolným vektorem, mám stále ten stejný vektor, ale musí nutně platit, že máme nulový vektor v té naší množině, který mimo jiné získám tak, že zde bych za to áčko zvolil nulu, kterou v tom těle se určitě mám, a nula krát libovolný vektor je nulový vektor, tedy ten nulový vektor musí být v té množině. No ale aby byl ten nulový vektor v té množině, tak ta přímka by musela procházet počátkem ale tady počátkem neprochází. Já nulový vektor je ten, co v podstatě má počáteční i koncový bod stejný, tedy je to přímo ten náš počátek. Takže ta přímka by musela procházet počátkem, aby obsahovala ten nulový vektor. Tak, jak jsme viděli zde, tady ten nulový vektor máme, ale tady ta přímka jde mimo ten náš počátek, tím pádem určitě ten nulový vektor není v té naší množině, jelikož tam není nulový vektor, tak tam určitě není každý ten násobek. Tenhle axiom, nebo tahle podmínka v té naší definici není splněna, protože určitě můžu vzít nulu, 0 libovolný vektor je nulový vektor, který tam nemáme, tak to je přesně ten důvod. Takhle jednoduché to je. Když chcete ukázat, že něco není pod prostorem, stačí jenom najít protipříklad. Stačí jenom říct konkrétní situaci třeba dvou vektorů, které třeba sečtu a výsledek tam uvnitř není. Nebo stačí říct že tam není nulový vektor, tak jak vidíme zde. Já, když dosadím, to, to je vidět přímo i zde, aniž bych se to nutně musel kreslit. Vy se stačí jenom mrknout na tu naší rovnici a když dosadím za x0 a za y0, tak tady mám 0 rovná se 0, což je splněné, tedy nulový vektor uvnitř tě. Tady, když dosadím za x0 a za y0, dostanu 0 rovná se 4, což samozřejmě neplatí. Tedy nulový vektor, ty jeho souřadnice nesplňují tuto rovnost, což znamená, že uvnitř ten nulový vektor není. Takže to je to první, co byste v podstatě měli vždycky ověřit. Jestli tam leží ten nulový vektor a pokud se stane, že tam neleží, tak Automaticky víte, že to není pod prostorem a už nemusíte nic víc dál řešit. Stejně tak byste si mohli všimnout, ta další argumentace by byla, že ty součty tam také nejsou. Pokud bych si vzal třeba tuhle šipku a sečetl ji s touto šipkou, tak já sčítám dva vektory geometricky tak, že je dokreslím na rovnoběžník a ten výsledný součet by byla šipka, která končí zde. No ale ten její konečný bod určitě není na té přímce, takže to by byla třeba argumentace, proč neplatí ani ta první podmínka. No a když bychom to chtěli pak vyřešit početně, tak jenom najdeme nějaký konkrétní protipříklad, tak by stačilo zvolit nějaký, nějaký, Vektor, který je nenulový a je na té přímce, což znamená libovolný vektor, který splňuje tu rovnost, klidně bych mohl vzít ty vektory, co jsem spočítal. Tedy, jestli si pamatujete, já už jsem to smazal, ale když jsem za x zvolil nulu, tak y mi vyšlo jako minus 3 čtvrtiny, minus eh, 4 třetiny. A když jsem za y zvolil nulu, tak y mi vyšlo jako dvojka. Což znamená, odsud dostávám jeden vektor, ten vektor 0 a minus 4 třetiny jeho souřadnice určitě splňují tu podmínku zde. A odsud dostávám ten druhý vektor, který je vektor, pardon, tady je samozřejmě y je 0 a x vyšla jako dvojka, omlouvám se, tak to je vektor 2, 0. No ale když tyhle dva vektory dohromady sečtu, dostanu co? Tak dostanu dvojku na té první souřadnici, protože sčítám pomocí souřadnic, a minus 4 třetiny, na té druhé souřadnici. No ale když si tohle dosadíte do té rovnosti, tak dostávám 2 x 2, což je 4. A minus 3 x minus 4 třetiny je plus 4. No ale 4 plus 4 dohromady nedává 4 protože 4 plus 4 je 8 a to není rovno 4. Tedy dostal jsem vektor, který nesplňuje, respektive ty jeho souřadnice nesplňují tu rovnost, tedy dostal jsem vektor, který je mimo tu naší přímku, což byla přesně ta argumentace geometricky. Já jsem vzal ten, tento vektor, vzal jsem tento vektor a ten součet je vektor, který jde až sem a ten jeho koncový bod není na té přímce, takže jsme zjistili, že neplatí ani ta první podmínka, protože ta první podmínka říká, že pro libovolné dva vektory jejich součet musí být uvnitř, no ale teďka jsme našli dva vektory, jejich součet není uvnitř, což znamená, že ta první podmínka neplatí. Takže tohle by byla ta argumentace a tohle stačí. Když máte ukázat, že je něco pod prostorem, tak je to celkem těžké, jelikož vy chcete univerzálně říci, že nezáleží na volbě těch dvou vektorů a jednak ty součty tam leží a jednak i ty násobky tam leží, což je celkem početně náročnější a úvahově náročnější, ale pokud chcete ukázat, že to pod prostorem není, tak stačí jenom najít příklad, který nefunguje a uvést ho jako ten argument a to bohatě stačí a nemusíte to dál řešit. Takže ukázat, že něco není pod prostorem je mnohem snažší, než ukázat, že něco je pod prostorem. Tak jdeme na ten další příklad, který je zde, tak jsou to znovu nějaké vektory a jejich ta podmínka je, že buď to ta x souřadnice je nulová, nebo ta yová souřadnice je nulová. Tak s tím, co víme, s tím naším důležitým argumentem, to první, co bychom měli ověřit, jestli v té množině je nulový vektor. Ten musí být v každé, v každém vektorovém prostoru. V každém vektorovém prostoru musí být nulový vektor. Tak očividně, když za x zvolím nulu a za y zvolím nulu, tak 0 se rovná 0 nebo 0 se rovná 0, to je splněno. Obě rovnosti platí, takže z toho plyne, že ten nulový vektor je v té naší množině. Takže ta pr první věc je, že ho tam máme, tedy budeme muset skutečně se zaměřit na ty výpočty zde. Tak zkusme znovu geometricky získat představu o tom, kde leží ty konečné body těch vektorů. Tak tohle je osa x, tohle je osa y. No a tak první podmínka je, že x xová souřadnice má být nulová. Pokud xová souřadnice bude nulová, tak y může být jakákoliv, protože tady je podmínka nebo a ta je splněná, pokud alespoň jedna z těch dvou rovnic je splněná. Tedy pokud mám x rovná se nule, tedy za x zvolím nulu, tak y automaticky může být cokoliv, protože tahle rovnost bude splněná, tedy y může být cokoliv, takže pro nás to jsou všechny vektory, které jsou na ose y. No a obdobně, když za y zvolím nulu, tak x může být cokoliv, takže jednak tam je samozřejmě ten nulový vektor a druhak, to jsou zase všechny vektory na ose x. No a asi už vidíte, kam to vede, jelikož mám pouze ty vektory, jejichž koncové body všechny začínají v počátku a jejich koncové body leží na té ose x a všechny ty vektory, jejich koncové body leží na ose y, nic víc, žádné další tam nemám, tak bude tahle množina uzavřená na násobek, No tak, očividně bude, protože kdykoliv si vezmu nějaký vektor, tak jeho násobek je v podstatě jenom natahování nebo zkracování toho vektoru a otáčení ho na druhou stranu. Tedy ať si vezmu libovolný vektor na ose x, tak jeho násobky mě vytvoří přímku procházející tím počátkem. Tedy v tomhle případě tu přímku mám jako osu x, tedy uzavřenost na násobení tam určitě je. Stejně tak je uzavřenost na násobení z pohledu té osy Y, tedy tenhle, tahle podmínka určitě platí. Co ale neplatí, je ta první podmínka. Proč? Protože si zase uvědomte, že sčítáme ty vektory doplněním na rovnoběžník. Tedy když si vezmu třeba tenhle konkrétní vektor a tenhle konkrétní vektor, tak když bych takhle ho doplnil, tyto dva vektory, tak jejich součet je zde. No ale pro jejich součet očividně platí, že ten koncový bod není ani na ose x, ani na ose y, což znamená, že nesplňuje tu rovnost, tu podmínku, která je zde. Tedy, když jsem vzal dva vektory, které jsou v, ta, v té naší množině U3 a sečetl jsem je, dostal jsem něco, co je mimo tu naší množinu U3, což se nesmí stát. Není tam uzavřenost na to sčítání, tedy ta správná odpověď je, že ne. Mohli bychom to i doplnit početně, takže bych mohl vzít libovolný vektor na ose x, což může být třeba vektor 3 a 0, potom libovolný vektor na ose y, já tady dám už rovnou plus, což by mohl být vektor třeba e, 0 a 5, to je jedno. No a když tyhle dva vektory do, do, dohromady sečtu, tak mám 3 plus 0 je 3, 0 plus 5 je 5 tedy vektor 3 a 5, a ten nemá alespoň jednu z těch souřadnic nulovou, což znamená, že tenhle vektor není v té naší množině, takže jsme našli dva vektory, které v ní jsou, sečetli jsme je a ten výsledný vektor je mimo, takže není splněná ta podmínka zde, tím pádem ta množina U3 není pod prostorem. Takže tohle by bylo řešení, ta první je, to skutečné početní ověření dám do řešených příkladů a ty další dvě ukázky nejsou vektorovým podprostorem. Tak teďka ještě poslední dvě věci, co bych chtěl probrat. První věc je, že kdyby ta otázka zněla, že máme zjistit, jestli jsou dané množiny vektorovým prostorem nad tělesem k o těch reálných číslech. Tak bychom samozřejmě museli vzít tu množinu a ověřovat všechny ty axiomy. Když chcete zjistit, že je něco vektorový prostor, musíte ověřit všech těch 8 podmínek. S tím, že samozřejmě je ta uzavřenost na sčítání a uzavřenost na násobení, takže v podstatě 10 podmínek. Tedy, když chcete zjistit, že je něco vektorový prostor, musíte ověřit všechny ty podmínky, anebo byste si pomohli právě touto úvahou, kterou jsme měli zde. Tedy, kdybyste chtěli třeba říci, jestli ta první množina je vektorovým prostorem, Nevěděli byste, že se jedná o ten podprostor, tedy nechtěli byste to použít. Tak pokud byste chtěli nějak ukázat, že tohle je vektorovým prostorem, tak stačí jenom říci, že tahle množina je zúžením toho vektorového prostoru R na druhou. A jelikož je zúžením, tak jsme vzali nějaké ty prvky z toho vektorového prostoru R na druhou. Takže pro ty prvky platí samozřejmě ty vlastnosti, které mají platit. No a pak byste jenom ukázali tu uzavřenost na to sčítání uzavřenost na to násobení skalárem a to by vám bohatě stačilo na to, abyste měli ten argument toho vektorového prostoru. Takže když chcete ukázat, že je něco vektorovým prostorem, tak stačí jenom, pokud to samozřejmě půjde, tak stačí jenom říci, že je to nějaká množina, pro kterou platí tyhle dvě vlastnosti a ta množina vznikla zúžením něčeho, co vy jistě víte, že je vektorový prostor, což v tomhle případě víme, že R na druhou je vektorový prostor nad R. -kem. To víme, že platí. A tohle jsou nějaké prvky z toho prostoru R na druhou, tedy jejich prvky splňují ty vlastnosti, co se těch operací týče a pak už stačí jenom zajistit tu uzavřenost a když zajistíte tu uzavřenost, víte, že je to vektorový prostor. Takže v podstatě nemusíte ověřovat těch osm axiomů, co bylo vypsáno, pokud byste provedli tuhle s tím, že se to týká toho vektorového prostoru R na druhou. To je první věc. To asi ne tak často budete používat, ale někdy v nějakých úvahách může se vám to hodit, samozřejmě. Takže se to vůbec nestyďte použít. Co bych teďka chtěl probrat jako poslední věc, je, jak budou vypadat všechny vektorové prostory, podprostory, pardon, vektorových prostorů R na druhou a R na třetí. Tak, Vezměme si vektorový prostor R na druhou. Všechny jsou nad tělesem R. Tak jaké... Pak budeme mít samozřejmě R na třetí. Tak jaké jsou všechny možné podprostory R na druhou? Ten první možný podprostor je, že vezmu jenom množinu, která obsahuje ten nulový vektor a nic víc. Když vezmu tuhle množinu, tak samozřejmě pro nulový vektor platí, že libovolné násobky tam znovu jsou, protože ať násobím ten libovolný, tím libovolným skalárem nulový vektor stále je jenom nulový vektor, takže tahle podmínka je splněna. No a když dokola sčítám dva nulové vektory, mám stále nulový vektor. Tedy obě ty podmínky jsou splněny. Takže tohle je příklad toho vektorového podprostoru. Další možnost je, že budu mít všechny přímky, které procházejí počátkem. Protože já chci, aby tam byly všechny násobky, tak jak vidíme zde. No a pokud vezmu přímku, tedy vektory, které začínají v počátku a koncové body leží na přímce, která prochází počátkem, tak tím mám automaticky zaručeno, že se jedná o vektorový podprostor. Jelikož tam si dám všechny násobky, které jsou právě na té přímce, která tím počátkem prochází. No a kdykoliv sčítám dva vektory na přímce, tak ten vektor jenom prodlužuje, což je to stejné, jako bych ho násobil skalárem, jenom je dávám za sebe. Tam není žádný prostorový rovnoběžník, ale jenom je připojím za sebe. Tedy obě, oba ty axiomy jsou splněny, nebo obě ty podmínky v té naší definici jsou splněny. Tedy další příklady pod prostoru jsou přímky, které procházejí v rovině počátkem. No a poslední příklad je celé R na druhou. Protože samozřejmě, když vezmu celé R na druhou, tak R na druhou, kdybych zvolil za to U, je v tomhle případě podmnožinou R na druhou. Tady dochází přímo k té rovnosti. No a samozřejmě víme, že R na druhou je vektorový prostor, tedy automaticky tyhle dvě podmínky musí být splněny, tedy když vezmu R na druhou, což je pod, uh, pod R na druhou, tak všechno je splněno. A tyhle dva příklady, ten jediný, ta množina obsahující pouze nulový vektor a ten vektorový prostor samotný, tomu říkáme takzvané triviální vektorové podprostory. Triviální je, že jsou to velmi jednoduché. Buď to vezmu ten celý prostor sám, anebo vezmu pouze nulový vektor. A to bude platit vždycky. Což je automaticky, když přejdeme teďka k tomu R na třetí, tak když vezmu nulový vektor, tady je nulový vektor o souřadnicích 0, 0, tady je nulový vektor o souřadnicích 0, 0, 0. Dávejte si pozor, vždycky v jakém prostoru jsme. Tak tohle je jeden příklad, jeden triviální. Automaticky k tomu můžu přidat celé R na třetí, tedy tentokrát tyhle dvě možnosti jsou triviální pod prostory R na druhou. Tím chci říci, že ať mám zde v téhle definici ten vektorový prostor V jakýkoliv, tak vždycky tahle množina, kde tohle je nulový vektor v tom našem prostoru V a ta celá Množina V, tedy celý ten vektorový prostor, tak tohle bude pod prostorem vždycky. Nehledě na to, co je V, tohle vždycky bude platit, proto jsou triviální. Že se nemusíme koukat na to, jak vypadá skutečně ta množina V, nemusím to vůbec řešit, buď to ji vezmu celou, anebo vezmu ten nulový vektor a víme, že je to pod prostorem. Tak proto jsou triviální, a k tomu vůbec nic nepotřebuju a to bude platit vždycky. Tady ta přímka zde vyžadovala trochu úvahy, proto je to netriviální vektorový podprostor, protože se musíme aspoň trochu zaměřit myslet na to, abychom na něj přišli. No a v R na třetí bude platit to stejné, tedy můžu vzít samozřejmě všechny přímky, které procházejí počátkem, to je jedna možnost pod prostoru. Nic se nezměnilo. Ty vektory mají pouze tři složky, ale to, když si vzpomenete z analytické geometrie, když jsme měli parametrické vyjádření přímky, tak parametrické vyjádření přímky v rovině i v prostoru bylo úplně totožné. Jediné, co se změnilo, je, že směrový vektor měl tři souřadnice. Ale jinak bylo všechno úplně stejné. Já jsem vzal pouze ten směrový vektor a natahoval jsem ho a zkracoval a přidával k tomu bodu, což nám dávalo to úplně stejné vyjádření, ať už to byla rovina nebo prostor, což znamená, že, že ta podmínka bude úplně stejná. Je úplně jedno, že se jedná o vektor o třech složkách, stále to je ta stejná možnost ze těch přímek. To, co je navíc v tom vektorovém prostoru R na třetí jako podprostor je každá rovina, která prochází počátkem. Celá rovina. No proč? Protože představte si, jak jsem měl ty příklady, že si vzali jeden vektor, který ukazuje nějakým směrem, a pak nějaký další vektor, který ukazuje jiným směrem. Tak kdykoliv si vezmu dva vektory, které ukazují jiným směrem, tak co potřebuju dodat, abych měl zaručeno, že se jedná o vektorový prostor? Tak to, co bych musel dodat, jsou všechny násobky tohoto vektoru, tedy to je pro mě celá ta přímka. Stejně tak bych musel dodat všechny násobky tohoto vektoru. Takže mám tuhle přímku a tuhle přímku. Tím zajistím, že platí ta dvojka, no ale zároveň musí platit ta jednička. No a ta jednička mi říká, že pro všechny ty vektory, což jsou všechny ty vektory s koncovým bodem zde, tohle je náš počátek, tady je ta soustava souřadnic, tak pro všechny vektory, které jsou zde, a zde platí, že součet je uvnitř. Tedy třeba, když vezmu součet těchto dvou, tenhle vektor musí být uvnitř. A teďka bych mohl sečít, sečíst třeba tyhle dva vektory dohromady. Nebo bych vzal ty poloviční vektory, a pro ty poloviční vektory by musel platit, že i tenhle součet je uvnitř. Nebo bych vzal třeba teďka tyto dva vektory. Doplnil bych je na rovnoběžník, a tenhle vektor by musel být uvnitř. A to, co se stane, je, že já v podstatě vezmu množinu, pokud mám dva vektory, u a v, tak vezmu t krát vektor u plus třeba nějaké s krát vektor v, kde to t a s náleží v tom tělese K. A tohle je ten vektorový podprostor, což mi v podstatě dává to parametrické vyjádření roviny, když si vzpomenete. Jenom s tím, že ten náš bod je počátek, protože já potřebuji, aby ta rovina procházela počátkem, aby obsahovala ten nulový vektor. Nemůže se stát, že mám tu rovinu někde mimo ten počátek. Já potřebuju v tom vektorovém prostoru nulový vektor. Takže každý ten podprostor ho musí obsahovat, což znamená, že musí procházet geometricky počátkem. Když jsme v R na druhou nebo R na třetí, kdybychom měli jiné oblasti, tak tam co to hůře představuje, ale jak jsem vám říkal, tohle jsou ty nejčastější vektorové prostory, které budeme mít. R na druhou, R na třetí, případně R na čtvrtou. Tam je všechno představitelné a početně hezké, ale jak jsme viděli v těch příkladech vektorových prostorů, nejsou to jediné vektorové prostory, které potkáváme. A ty asociace podprostoru budou stejné. Nehledě na to, jaký je vektorový prostor, tohle jsou podmínky, co musí být splněny. A tady si to představíme lehce geometricky z té analytické geometrie. Ale jakmile bychom neměli tu geometrickou představu, tak ty počty by stále seděly a ty podmínky by byly stále stejné. To je to hezké, to je ten důvod, proč zobecňujeme, protože tohle stačí tvrdit pro libovolný vektorový prostor a vím, že to platí. Nemusím všechno řešit pouze pro R na druhou nebo pouze pro R na třetí, ale vím, že to platí univerzálně vždycky to je to pozitivum. No a tedy jedná se v tomhle případě o celou tu rovinu, v podstatě parametrické vyjádření roviny s tím, že začínám s tím počátkem, což mi tedy pokryje úplně všechny ty vektory. Tohle budeme podrobněji brát v těch lineárních kombinacích, což je ta příští sekce, na co se chystáme, kde budeme hovořit o lineárním obalu, lineárních kombinací, stejně tak budeme hovořit o závislosti a nezávislosti vektorů, takže k tomu se ještě vrátíme. Jen jsem chtěl zmínit všechny ty možné příklady, tedy v R na druhou máme Tři možné typy podprostorů. Jednak ty dva triviální, a pak všechny přímky procházející počátkem a v, té, v tom prostoru v, té, v tom prostoru R na třetí. Tam máme čtyři možnosti, dvě možnosti jsou znovu ty triviální, a pak to jsou přímky procházející počátkem a roviny procházející počátkem. Kdybychom měli R na čtvrtou, tak asociace bude velmi podobná, jen už to pro nás není představitelné, protože samozřejmě. Samozřejmě si nepředstavíme ten čtyřrozměrný prostor, ale ty asociace budou stejné, když si uvědomíte. Když bychom měli čtyřsložkový vektor, stále to musí být uzavřené na násobky, takže to tvoří něco jako přímky. Kdybych měl dva, dva, různé vektory, musí to být uzavřené na násobky, takže bych měl něco jako roviny. Já říkám něco jako, protože nevíme, jak by to vypadalo. Ale víme, že ty výpočty by byly stále stejné a v podstatě by to reprezentovalo tu stejnou věc. My můžeme mít přímku v rovině i v prostoru. Říkáme tomu stále přímka, ale jakmile je v prostoru, tak už má nějakou, nějaký jiný smysl než pouze v čisté rovině, což by bylo s tím stejným krokem, s tou stejnou myšlenkou i do toho prostoru R na čtvrtou. Ale to už si představovat nemusíme, stačí nám to takhle zlehka, abychom měli ty příklady. Takže kdo chce vidět tu argumentaci, proč tohle je skutečně vektorovým podprostorem, tak se může podívat do řešených příkladů a jinak budeme pokračovat dále.